Se hej, čau lidi, jak se máte, zdraví vás, šestliter, máme tady další video. A v dnešním vidě, videu, videu, v dnešním videu bych se s váma rád podělil o myšlenku, kterou už jsem nakousnul na livestreamu. Kdo byl na livestreamu, už možná tuší. A to je myšlenka částečného spoplatnění kanálu pro lidi, který by chtěli buď to nějaký informace navíc, nebo by chtěli soutěžit každý měsíc o nějaký strojek, Protože bych to mohl udělat tak, že bychom mohli vybrat nějakou určitou částku, z té bych mohl koupit jakýkoliv strojek, vy byste chtěli. Udělali bychom každý měsíc nějakou anketu, třeba plácnu. Všichni mi teďka píšou o tom, kdy udělám JRL strojek recenzi. Tak, bys, pak, tak bychom mohli dát anketu, většina z vás by chtěla JRL strojek, můžeme vzít, můžeme to nakoupit a můžeme na to udělat video. Jakmile udělám to video, Stroje zabalím a někomu z vás ho můžu poslat. Takhle to můžeme dělat klidně každý měsíc. Samozřejmě, já teďka nevím, protože nemám spoplatněný kanál, tak nevím, jak to potom funguje vlastně s tou jako vybranou částkou, jakým způsobem se to daní. Takže bych s tím stejně musel začát, začít od nového roku kvůli daním. Takže jsem se vás spíš chtěl jenom zeptat, jestli byste o něco podobného stáli. Přemýšlel jsem vlastně nad tou, nad tou částkou, jak třeba velká by mohla být. Možná bych z toho udělal rád nějaký v uvozovkách jako magazín, nebo jak bych to řekl, pro lidi, kteří se rádi věnují stříhání. Jo, nemusí tam být čistě jenom strojky, může tam být, já nevím, můžu tam dát za nějakou částku, můžu dát školení přímo od sebe, můžu zaplatit kameramana, můžu zaplatit střihače a někdo by to mohl hezky sestříhat, hezky natočit. Já bych vám mohl vysvětlit kroky, o kterých jsem Nikde nemluvil, ani jsem nikoho jiného neslyšel, že bych o něm mluvil. A řekl bych vám třeba jakou: já nechci používat slovo, taktiku, ale jak třeba já přistupuji ke svým klientům, na čem si dávám jakoby extrémně záležet, o jakých de nebo jaký detaily si myslím třeba, že jsou rozhodující. To jsou věci, o kterých s nikým nemluvím, a to jsou věci vlastně, které. Uh, nechci říct úplně, že bych si nechával nějak jako pro sebe, nebo že bych na tom molpěl, ale prostě nikde jsem tohleto úplně jako do takového detailu nerozebíral. Jo? Takže i tato možnost je, vlastně by ty možnosti jsou neomezené. Mě, to tyhle ty videa hrozně baví. Chtěl bych tady udělat v uvozovkách nějaký klub přátel stříhání, nebo chcete-li barberů, nebo něco podobného, prostě lidi, který baví stříhat že bychom se mohli sejít prostě na jednom místě a tady si povídat úplně o všem. Nástavce, dezinfekce, strojky, konturky, prostě úplně cokoliv, hřebeny. Pořád by to bylo tak, že samozřejmě ten, o, ten, kanál, který by byl zadarmo, by běžel úplně stejně dál, jako běží teďka, jenom pro ty lidi, který by měli prostě placený to členství, já nevím, za jakou třeba 100 korunu, nebo já nevím, za kolik, jako svoje školení bych za 100 korunu měsíčně nedával, jo? Ale, ale, ale ty strojky, které bychom dávali každý měsíc do soutěže, můžou to být nůžky, můžou to být hřebeny. Může to být vlastně úplně cokoliv. Nechci vám teďka tady slibovat hory doly, protože vůbec nevím teďka, jak funguje danění, uh, danění YouTube, takže aby jsme tam plácnu nevybrali vole desítku a z toho nešlo 7 000 do prdela a zůstala tam trojka. To jako by mi přešlo docela jako peněz penězma. Ale prostě zajímalo by mě, jak udělat nějaký v uvozovkách jako prémiový obsah pro vás a samozřejmě jako i pro mě abych vám mohl předat vlastně něco, co já jsem se naučil, co mě stálo jako 100 000, a co bych vám mohl předat byť za nějakou jako symbolickou měsíční částku. A mohli bychom do toho zahrnout fakt jako úplně, úplně, jako cokoliv. Takže takhle nějak, takhle nějak jako vyloženě o tom teďka přemýšlím za pochodu, jak mluvím, tak vyloženě takhle o tom přemýšlím, protože už mi tam pár lidí psalo, že by o tom měli zájem, když jsme vlastně vyhlašovali soutěž. A já bych pro vás prostě rád udělal něco, co by vám mohlo jako posloužit. Zároveň by to posloužilo samozřejmě i mě. A mohli bychom se společně něco dozvědět. Mohli bychom tam recenzovat produkty do vousů, do vlasů, prostě kosmetické produkty, cokoliv vy byste si zvolili, tak já bych mohl nakoupit, otestoval bych, zavřu na tom víčko, pošlu vám to vole zásilkovnou, čágo bágo a jdeme dál. Kdyby se vám něco takového líbilo, tak jak říkám, každý měsíc můžeme udělat, nebo každých 14 dní, podle toho samozřejmě, kolik by se, kolik by se těch peněz vybíralo, tak můžeme udělat nějakou tombolu a nemusíme být vlastně jako, závislý na jakýmkoliv sponzorovi, můžeme si to takhle dělat prostě sami. Jo? Protože kdyby se nás spojilo dostatečné množství samozřejmě, tak nám každý sponzor může vlízat prdel prostě. A můžeme si to udělat takhle sami pro sebe. Nechci z toho zase dělat nějaký only fans, jakože, vole, i e, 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 když já ani jako, e, tady by se ani jako žádný horentní sumy jako nevybrali, jo, ale chtěl bych to udělat prostě nějakým, férovým stylem. Vy se něco naučíte, já se něco naučím, jedeme dál, furt takhle. Vy z toho budete něco mít, já z toho budu něco mít. Přišlo by mi to takhle úplně fajn. Jak říkám, mluvím o tom teďka úplně jako spatra. patra. Přemýšlel jsem na tom, o tom jakoby jenom lehce. Nadhodil jsem to teďka před dvěma, před dvěma dnama na streamu. A vypadalo to, nebo cítil jsem z toho, že by minimálně někomu z vás tato možnost jako připadala schůdná. Takže myslím si, že vůbec není žádný problém se o tom jako nějakým způsobem tady pobavit v komentářích nebo mi napište klasicky na Instagram, tam stejně toho řešíme úplně nejvíc. Odepisuju prosím vás úplně každému. Úplně každý, kdo mi napíše, tak si myslím, že úplně nejpozdějiš mu do jednoho dne odpovím hlasovkou, nebo mu, od, nebo mu, napíšu podle toho, jestli nejsem samozřejmě jako v postele nebo to. Ale odpovídám úplně každému. A opravdu bych z toho rád udělal nějaký jako klub pro lidi, který to mají opravdu jako, opravdu jako rádi. Jo? A nevím, jako, jakou tam dátaní jako částku. Já jsem nad tím nepřemýšlel, jestli stovku nebo 150 korun. Spousta prostě z lidí, kteří stříhá, tak jsou jako na škole. Jo? Takže pro něj, já nevím, pro 50 korun nehodně, nebo já nevím, kolik prostě za kolik se tam teďka jako stříhá. Oni si to plácat nesmyslí. No, 50 korun si dneska pomalu koupím jako sušenku a končím. Ale já jako neznám hlavně finanční situaci Uh, nikoho z vás, kdo na to, kdo na to koukáte, takže přemýšlím čistě na hlas. Jako uh, je nesmysl, aby jsme tam dali prostě, já nevím, tři stovky, nebo, to prostě nesmysl. Jo. Chtěl bych to mít co nejširší počet lidí, aby to nebyla prostě žádná jako rakvící částka, jo. takový to jako za 500 se přihlaš do klubu, to ne, to je prostě, to mi přijde hodně. Samozřejmě, pokud bych dělal já nějaké svoje školení a udělal bych to na nějaký, možnosti typu, já nevím, základní vstup plácnu 100 koruna, profi vstup, dejme tomu, nebo mluvím, třeba nevím. Tam, kde budu rozdávat jako všechny své vědomosti, úplně všechno, co jsem se naučil, bez toho, aniž bych cokoliv zatajoval, tak jak to dějí ostatní jako, uh, ostatní jako instruktoři stříhání, tak to by bylo samozřejmě jako za vyšší částku. Jo. Ale nevím, jak říkám, Čistě by mě jenom zajímalo, jestli byste o to vůbec měli zájem. Budu moc rád, pokud mi dáte, pokud mi dáte vědět, abych zase věděl, jakým způsobem se dál nějak, nějakým způsobem ubírat, jakým způsobem tenhle ten kanál můžeme nějak dál pojmout, protože já jsem s tímhle kanálem začal, protože mě baví stříhat vlasy a chtěl jsem to ukazovat lidem. Samozřejmě s penězma, se sledujícíma, rostou možnosti toho kanálu, takže, jak říkám, můžeme udělat soutěže, můžeme udělat uh, nějaký, já nevím, školení pro lidi, kteří si zaplatí tohle a tohle. Jako nebudu dávat prostě uh, zase úplně všechny svoje informace, které jsem tady pozbíral za, já nevím, kolik, kolik set tisíc. Jako jen tak, jakože na Franto, tady Tomáš a teďka Čágo Bágo, jo. Taky nejsem jako úplně, úplně jako úplně na tom nejsem zase takhle finančně dobře, jako abych to zase takhle střílel od podlahy. Ale... Něco takového bych rád udělal. Prostě pro všechny, který to baví, udělat z toho v uvozovkách nějaký jako magazín. Je nás tady teďka plácno, já nevím, 2000. Nedělám si iluze, že já nevím, kdyby se tam do toho přihlásilo. Já nevím, jo. 30 lidí za 100 korunu, měli bychom vybrat 3000. Absolutně nevím, kolik se bere YouTube, jo, takže já nevím, kdy tam z toho zbylo, já nevím. 15, já fakt nevím, kolik se z toho bere YouTube. Jo. Já nemám ani spoplatněný žádný svoje videa, ani jsem to dělat nechtěl a udělal bych to spíš tím stylem, že bych vlastně to rozdělil na nějaký takový, dejme tomu vstupy, kdybyste toho to měli zájem. V tom prvním vstupu za tu 100 korunu můžeme dělat každý měsíc nějakou, nějakou tombolu s recenzovanýma věcma, protože zase jo, každý vlastně všechny tady zajímají jako nějaký strojky, jenomže v mých možnostech teďka nebo není. Musel bych tady obepsat všechny české společnosti a ty by zase po mně samozřejmě chtěli, abych to, nebo takhle, já bych to tam nemohl úplně zhejtit. Nemůže vám prostě nikdo dát věc a vy řeknete, je to úplná sračka, která stala úplně za hovno. Jo? Respektive můžete, ale nepřijde vám to, to fér, protože někdo vám něco nabídnul. Můžete nějak o něčem říct, že se vám to nelíbilo, ale prostě neřeknete úplně, hele, vzal bych to ty vole, zlomil, vyhodil z okna. To si můžete dovolit až v momentě, kdy nejste závislí na sponzorech. A já teďka se vracím zase po jednom roce a něco zpátky do nějakého stříhacího procesu, takže taky teďka nemám na to, abych kupoval každý měsíc strojek za osmičku prostě a se hej, jdem si udělat recenzi a tady to máš, pošlu ti to. Ale zajímalo by mě prostě, jestli vám by se tato varianta líbila a pokud ano, tak mi dejte vědět, já se budu těšit na vaše odpovědi a zatím ahoj, sehej!